Pán tréner, v prvom rade gratulácia k tomu dnešnému asi veľmi cenému víťazstvu a priestor na zhodnotenie zápasu. Presne, ak ste řekl, je to cenné víťazství, pretože Martin má svoju kvalitu. My sme sa chteli hrať disciplinovanie vlastne odzadu. První tretinu sa nám to docela dařilo, tam sme si vypracovali spoustu šancí. V druhé tretine sme sa trošičku pobláznili, tam sme chteli to rozhodnúť. Nám tam chodili hodne obránci dopředu a Martin sa dostával do breaku. Zaplať pánbu, že nás to v těchto fázích podržel brankář Juraj. No a třetí třetina už jsme se zase vrátili k té naší poctivé hře a snažili jsme se v závěru rozhodnout při té přesilovce, nevyšlo to, takže jsme šli do toho prodloužení s tím, že jsme tam dali 4 útočníky a ten rych se nám povedl a byli jsme oceněni tím gólem. Dnes to v presilovkách príliš nevychádzalo. Trnava je známa tým, že tie presilovky sú naozaj silné, potom prišlo to predĺženie, 1 sekunda bolo rozhodnuté, čiže naozaj je veľmi, veľmi rýchlo. Tak Martin nás měl trošičku přečtený na tej presilovky. Oni sa třeba k Romanovi Kukumberkovi hodne vytahovali, pretože vedeli, že si to prihráva vlastne, že nezakončuje. A nám tam chyběl ten středový hráč, aby si chodil na tú pomocnú přihrávku. Proto jsme to chtěli trošičku změnit a na závěr jsme tam dali ty 4 útočníky a zaplať pánbůh se povedlo. A my jsme nehráli ani v té Považské špatně, to byl velmi dobrý hokej a myslím, že jsme se zpětně na to dívali, tak to bylo rychlé. Bohužel, jak jsem říkal, tam jsme propadli, pustili jsme zase soupeře do nějakých breakových situací a tam jsme dostali z toho trestného nájezdu gól, potom vlastně během minuty jsme dostali další 2. Ten tým se nepoložil, nějakým způsobem jsme to stáli na 5-4, ale potom bez brankáře to je už o štěstí a bohužel v té domnici jsme to štěstí neměli. Jsou rád, že jsme se vrátili zase na tu vítěznou vlnu. Teraz deň voľno, v piatok také malé derby proti Modrým krídlam, mladý tým Huževnatý naozaj, čiže s čím pôjdete do toho duelu, respektíve čo by mohlo platiť na Slovan? Tak zase pořádnou disciplínu a vlastně hrát to odzadu. Dneska ty týmy všechny jsou kvalitní. No a navíc, jak jste řekl, Slovan má mladé kluky, bude to bruslivý tým, takže nějakým způsobem nepropadat a od té defenzivy se odrazit do nějakých šancí, aby jsme proměnili.